Jiří Dopita, Martin Procházka, Roman Čechmánek, ale také Luboš Rob nebo Erik Hrňa. To je jen krátký výčet ikon vsetínského hokeje, které přináší nová série sběratelských karet Fenomén Vsetín Forever. Základní sada čítá 63 osobností, které oblékaly či oblékají vsetínský dres. Dále kartičky z evoluce zimního stadionu na Lapači a také pucle s podobiznami těch největších valašských velikánů. Kartičky Fenomén Vsetín Forever jsou právě v prodeji.